tomhle videu uvidíš obří únikovou hru, ve které musíme zjistit záhadnou příchuť nové Fanty. Tak sleduj až do konce. Tak jo lidi, nacházíme se v téhle obří únikový hře a už se to tady vypadá fakt luxusně. A hlavně jsem zvědavý, jestli dneska zjistíme tu záhadnou příchuť Fanty. No to já taky, domčo. No kluci, to nebude tak jednoduchý, protože se musíme dostat na konec a podívejte se, co je za mnou. Najdi 4 čísla a otevři trezor. Ani nevíme, kde by ty čísla mohly být, ale je tady hodně obrazů, takže bychom se mohli kouknout pod ně. Jo, no ale rozhodně budeme potřebovat najít i ten trezor, protože dost možná se nenachází v téhle místnosti. Já si osobně myslím, že bude až někde dál, takže musíme dávat pozor. No, uvidíme a snad do té doby najdeme všechny 4 čísla. Nikde tu nic není, Fizi, žádný čísla tu nejsou. Oh, jo, já jsem taky nic nenašel, ale už mám docela žízeň a je docela štěstí, že tady je tenhle ten stylový obří automat s hromadou fan, tak bychom si nějaký mohli vzít. Jo, vemte si, kluci. Tak já si vemu a pořádně se napiju a můžem rovnou typovat, co je to za příchuť, jo. Když dneska to vlastně zjistíme. To je pravda. Kluci, koukejte, co mám na flašce. Co to je? Výborně. Tak to bylo docela jedno. Ale jdem se napít, Víťo. Jo. Mňam, je to fakt dobrý, ale domče, myslím si, že bychom se neměli zdržovat a dostat se do další místnosti, protože tady jsou dřeva a nevím, jak se přesně dostaneme. Kluci, vidím mrtačku, takže tu bychom měli nějak vzít a jdeme dál. Jo. Mami, Víťo, podám ti a pojď to odvrtat. Tak jo, já to jdu odvrtat. Tak odvrtám asi jenom tyhle dvě prkna a pak tam došáhneme. No, to tam budeme muset nějak vlíst. Jo, tady už se vejdem, ale pro jistotu odvrtám i tohleto druhý. Tak, jeden šroubek a ještě jeden. Jo, a můžeme jít dál, kluci, pojďte za mnou. Jo, jdeme. Lidi, trošku si říkám, jestli není škoda neprohledat úplně celý ten automat, protože dost možná tam ještě někde může být další číslo, takže radši to tady prohledám mezi tím, co budou kluci tam vedle. No, upřímně, jsem na to opravdu zvědavý, ale podle té barvy si myslím, že ta záhadná příchuť bude nějaká ostrožena nebo něco takovýho, tak uvidíme. Tak co, Fizi, našel jsi něco? Bohužel, vypadá to, že další číslo bude někde jinde. No, tak doufám, že to najdem v téhle místnosti. A víš, co tam děláš ty? No, já tady zkoumám, co by ta příchuť mohla být, protože jsou tady tyhle ty kuchyňské potřeby. A navíc jsem tady našel tuhle tu zástěru, ale je celá bílá. A napadlo mě, jak bychom ji mohli vytunit. Byla tady tahle ta fixka, takže domčo, pojď mi sem namalovat kocůrka Borýska. To je dobrý nápad. Jo, a trošičku stylovej. No, tak, hlavičku. Já bych to asi takhle hezky nenamaloval. Pusinku a vousky. A myslím si, že jsem úplně povedl. Jo, taky si myslím. No, ale kluci, co tady ty nástroje? To vypadá, že to bude něco s pečením. No a všude je tady i ovoce, takže by to mohlo být i něco ovocného. Jo, tak to by mohlo být třeba ovocný koláč. Já vůbec nevím, ale mohli bychom se kouknout do těch skříněk, ale tady jsou jen nějaký hrnce. Koukám úplně všude mezi tím ovocem, ale tady se to zatím nikde nenachází. Koukni za obraz. Ne, vůbec, ale může to být na mém jablíčku, třeba jsem to už ukous, to by byla docela škoda. No snad ne. Nemohlo by to být i v pětináči. Tak? No, tam to taky není, ale lidi, nachází se tady ta prachovka, mám menší nápad. Víďo! Co to je, Víďo? Co to je, prachovka? Já to tady prohledávám. Podívejte se, co to je. To je v nějaký sklenici. A je tam číslo! Cože? Otevři to! Jak se to otvírá? Jo, tak? Dobrý, otevřel jsem to. A co tam je? Trojúhelníček a jednička. Jo, máme další a teď bychom měli jít do další místnosti, ale podívejte se, jak vypadá. Fuj! Kruci, ale napadlo mě, když mám tu prachovku, tak to tady můžu celý smést. Tak, dobrý. Koukejte se na to, kolik tady tý pavučiny je. Fuj, tak to je hodně nechutný. Pojďte už. No, jo, jdeme. Utíkej. A říkám si, že domča by mohl být nějaká uklízečka, docela mu to jde. To je pravda. Kluci, tady se nachází fakt hodně knížek a zrovna držím nějakou kuchařskou knížku a je tady fakt spousta. Tak doufám, že nebudeme muset nic vařit, protože vařit opravdu neumíme. No a taky si říkám, koukejte, co mi vzniklo z té prachovky. To vypadá nějaká cukrová vata, třeba ta příchuť je cukrová vata. No to nevím, uvidíme. Kluci, kluci, podívejte se, tady je další číslo. To co? Jsme našli docela rychle, nemusíme se tady zdržovat a můžeme jít dál. No. Jo. Počkat.
Tady není žádný otvor ani žádný dveře, kudy máme jít. No, to je pravda. Tudy se asi ven jen tak nedostaneme. Ale napadlo mě, co když otevřeme tuhle knížku a otevře se nějaký vchod. Asi yes. Ne. Ach jo, no, asi to tady budeme muset ještě víc prohledat. No jo. Lidi, mezi tím, co tady kluci prohledávali knížky, já jsem zkoumal všechny plechovky, co jsou tady, ale tady jsem si všiml něčeho divného. Na téhle knížce je napsaný Fanta. No máš pravdu. Takže by tam mohla být nějaká nápověda, podíváme se. Co, tady je nějaká schránka nebo něco, prosím, ať je Adamčina. Jo, nápověda jak utéct. Jo, tak to rychle vyndávám, jdeme se kouknout, jak se odsud dostaneme. Co? Knihovna plán a to patří takhle, takže tamhle ty dvě knihovny musíme odsunout. Tady? Jo, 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 je to docela těžký, pojď mi pomoct a jdem to odsunout. Jo, jdu za tebou. Tak? Jo, ano, asi tam nachází vchod. Cože? Co, ale co je zrama? Co, no, tak to musíme to nějak, nějak projít. Jo, tak pojďte, Domčo, pojď, ať to nezačne houkat. Pozor, pozor. Jo, Domčo, to zvládlo, já jdu hned po něm. Oh, dobrý, no, já jdu hned za vámi. Jo. Lidi, sice nevím, co by tenhle ten alarm spustil, ale doufám, že neštrejchnu. Už to vypadá, že dobrý jsem zatím. Tak jo, kluci, jak vypadá další místnost? No, vizi, tahle místnost vypadá jak hostina pro nás. Jo, to teda. No. A víš, ty nejes, měli bychom hledat poslední číslo. No, to nemusíme ho hledat, já jsem ho dávno našel. Podívej se, na téhle fantě je tady holečko a devítka. Tak je poslední číslo a můžeme otevřít trezor. To je pravda. Počkat, ale kde je trezor? No, to nevím, musíme ho někde najít. Koukni se pod stůl, jo. Koukni se. Tady nic není, Domčo, ale jsou tady zajímavý obrazy, všude jsou tu jenom jablka, takže já tipu, že ta nová příchuť bude jablečný koláč. No uvidíme, zatím to opravdu nevíme. No musíme najít trezor, aby jsme to zjistili. Lidi, žádný trezor se tu nenachází, jediný co mě napadá, že by tu mohla být další nápověda k další místnosti, ale vůbec nevím, kde by mohla být. No, no Domčo, já už jsem to tady celý prošvejděl a nic tu není, jediný co mě už napadá je, že by to mohlo být pod obrazama, ale tam zatím nic nebylo, ale tak kouknout se můžeme. Co? Tady nic není. Víťo, taky... tady je! Cože? To je trezor! Jo, to je trezor a Domčo, Domčo! Co, dej to na stranu? Tady jsou dokonce i ty znaky, které jsou na těch fantách. Podle nich bychom mohli složit ten kód, abychom to otevřeli. Kluci, poskládal jsem to a kód je 9314. Tak to jo. Tam můžete napsat, ať to konečně zjistíme. Jo, funguje to. A co to je? Jablečný štrůdl, takže to východ je jablečný štrůdl, wow! No lidi, myslím si, že jsme na konci. Upřímně jsem fakt trošku překvapený, protože jablečný štrůdl jsem nečekal, ale teď když to ochutnám... tak to opravdu tak chutná, takže schválně kupte si tuhletu novou Fantu taky a uvidíte, že to opravdu chutná jako jablečný štrudl. No nic, pokud se vám tohle video líbilo, tak běžte dolů, klikněte na tlačítko odběru, hned i vedle na tlačítko zvonečku a já doufám, že se uvidíme zase příště, tak se mějte hezky a čau!